Tak, to je ono. A dej mu dobrotu, jak udělá kroužek, jo? A zase mu dej. Nesmí to dělat zadarmo, jo? Tak, točíme. Výborně. Posadíme si pejska k noze, tak mu zavedeš tou ruku až k noze. Ne, ukaž mu, zmizel mu tou rukou, tak jo, pozor na to, jo. A sedí ti teď křivě, jo. Musí si je přesně u nohy, tak jak ten hnědej labiček vedle tebe krásně sedí, jo. Tak, teďka si stoupneme před ty štěňátka a děláme ke mně, jo, to, co vám ukazovali. Takže spojte si ruce, dejte si tam dobroty a couváme před pejskem ke mně, jo. Tak, sit. A posaď ho obloučkem, jo, vždycky ho posadíš, tak, to je ono. A zase ke mně rychle. Ať ho to baví, jo? A zase se ke mně. Tak, výborně. A na konci uděláme to k noze, jak jsem vám ukazoval. Levou rukou obloučkem, veď ho až dozadu za nohy. Musíš být těsně před nosem, moc mu utíkáš, jo? Couvej jako s tím štěňátkem, jo? Musíš mít spojené ruce, hele, toto není ke mně. Jo, spojené ruce obě, jo? Tak. Takže, Michale, proč mě bez vodítka, ukaž to ke mně ještě tady všem. Ať vidí, stoupni si. Takže musíte mít spojené ruce, jo? Souváte, dívejte. A posadíš, no. A zase ke mně. A zase posadíš, jo. Co vy s tím štěňatem, rozumíme si? Takže pojďte všichni. Jdeme, couváme ke mně. Nemusíš nic říkat, jenom ukazuj. Ale spoj si ruce, obě dvě si spoj. To je důležitý proto, abyste to štěně nevedli křivě, aby se nesedalo bokem a tak dále. Když povedeš jen jednou rukou, tak nebudeš mít se štěňátko někdy posazený v ose, jo. Protože ti začne za chvíli přisedat k té ruce, kde se máš dobrotu. Takže jedeme ještě ke mně. Tak, super, pojďte. Pojď si pro něj, ukaž mu dobrotu, jo? Toho nepřivolávej takhle. Tak, super. Tak, teďka ti, co to znají, tak vám ukážu, jak se dělá 8, osmička, že jo? Vy bez vodítka tady všichni, co už jste to párkrát dělali. Takže stoupneme si, koukněte na ně, jo, klininku. Takže stoupneš si před pejska, rozkročíš nohy. Ukážeš mu dobrotu a vedeš ho levou rukou za levou nohou, pravou rukou za pravou nohou. Takže 8 nebo 8, jo? Takže takhle, super. A kdo to umí, tak zrychluje trošičku, jo? Takže mám, v obou dvou rukách máte dobroty, v obou dvou rukách, jo? Tak, musíš, jo, jinak ho nemáš jak přijít. No, dej si do obou ruk dobrot a odepni si to, ale musíš, nesmí ti zmizet ta ruka před tou pusou, jo? Musíš mě pořád, to je tak, dovedeš si ho vlastně k druhé ruce. Dej si tam pořádně dobro, tak a teď ho veď, a levou dej za levou, nešpatně ho vedeš.